Moje meno je Ferovolár, som zo spoločnosti WebSupport a za to, že nás sledujete alebo počúvate, vďačíme mysli.digital. Naším dnešným hostom je Patrik Plachý. Ahoj. Ahoj. Díknosť, že si na nás našiel čas. Patrik, teda ty pôsobíš v spoločnosti Red Hat ako solution architect a dnes sa spolu budeme rozprávať o platforme OpenShift. Mm-hmm. Takže skús nám trošku predstaviť Red Hat a aká je teda tá tvoja rola, čo všetko to obnáša. Mm-hmm. Red Hat a moje role v Red Hatu. Ja som sa s Red Hatem vlastne potkával téměř od začátku, kdy som sa ponořil do vývoje, do programování, to bylo něco, co mě chytlo úplně na začátku. A už tehdy jsem Red Hat vnímal, protože jsem začínal s prvníma Red Hatima Linuxovými distribucema. To možná někdo z vás ani nepamatuje, kdy byly ty Red Hat 4, 5, na CDčkách se to kupovalo. Hrozně fajn věc. A myslím si, že dodnes RHEL je něco jako rodinný stříbro tady té firmy, takže pořád pro mě number one, co se týká oblasti Linuxu a hlavně takového toho přístupu enterprise Linuxu. Linuxu, který někam patří. Jo? To znamená, není to úplně Linux, který tady dneska a zítra zemře, nebo je to nějaká hra menší skupiny lidí, ale je to opravdu velmi použitelný, nebo řekněme top produkt na trhu s operačními systémy. S tím jsem se potkával celou svoji kariéru. Já jako vývojář jsem měl jako koncovou platformu velice často právě Red Hat Linux a buď to jsem tam spouštěl aplikace, ať už v podobě aplikačních serverů, nasazování aplikačních serverů, aplikace deploymentu do těch aplikačních serverů, ale v budoucnu třeba instalování, účast na některých, ať už to jsou třeba proof of concepty, proof of technology, kde jsme testovali nějakou velkou technologii, ať už to byly databáze a snažili jsme se na RHELových serverech rozjet tuhle tu technologii ve větším. No opravdu ve chvíli, kdy jsme vstupovali do té podnikové enterprise sféry, jak se říká, tak jsme se potkávali s RHELem. No, RHEL tam prostě byl a člověk, který ho měl rád, tak mu to jenom vlastně přispívalo k tomu skillu, jako jak s tím dělat. Že to byla jakoby ta moje první kariérní cesta k RHELu, ale spíš k Red Hatu. A později, tak jak jsem se vlastně dneska já posunul do toho, ty jsi řekl solution architekta, ono je to vlastně práce se zákazníky, když to řeknu. Kdy já se potkávám se zákazníky a snažím se jim vysvětlit, co my jako v Red Hatu děláme a oni už většinou přichází, mají trošku rozmyšleno, není to jenom prázdný, že by se ptali, jako co vlastně děláme, ale už chtějí nějaký konkrétní produkt. Takže tam jsem se posunul a z pohledu vývoje Red Hat, většina určitě z vás ví, není jenom ten operační systém, ale postupně na to nabaloval další a další věci. Je to komerční firma. Komerční firma, co je na ní líbivý, že je postavená na modelu otevřeného zdrojového kódu. To je super, protože ať si kdo chce, co chce, říká, vždycky je něco nějaký vendor locking trošku. Vždycky. Bohužel to tak je, protože se navážu svojí znalostí, svýma zkušenostma na nějakou technologii. A tady v tomto případě, když je to otevřený zdrojový kód, tak já se vždycky můžu podívat, jak je to tam napsané, jakým způsobem jsem na to navázený. Nemůže se stát, že vlastně třeba nějakým způsobem jsem navázený na nějaký dolování dat, který je proprietální. A ve chvíli, kdy ten vendor to nedovolí jiným způsobem použít, tak já, když z toho chci odejít, tak vlastně musím celou svoje knowledge zahodit, protože nejsem schopen nastudovat, jak to jejich API funguje, jakým způsobem poskytuje ty data. Tady je to otevřený, kde kdo do toho vidí. To si myslím, že je hrozná výhoda vlastně celého toho Red Hatího přístupu a Red Hat, protože vlastně tohle má jako mantru, komerční firma, komerčně vlastně fungovat, ale veškerý náš vývoj je postavený na otevřeném zdrojovém kódu, tak vždycky, když se k nám něco dostane a my chceme stejně jako každá komerční firma mít všechno, když bych to tak řekl, to znamená, přijdeme k zákazníkovi, bychom nejradši, aby zákazník byl červený. Jiná firma chce, aby byl modrej a podobně, ale ono je to vždycky kombinace, co si budeme nalhávat. Ten zákazník si to chce sám nakombinovat, jako já taky nebudu vařit jenom francouzskou kuchyni, ale chce, aby tam byl mix, aby se toho každý přejet. Takže v tomhletom směru vlastně Red Hat začal postupem času přidávat technologie, které na tom původním RHELu stavěli. Ať už to byl JBoss jako aplikační server, ať už to byl třeba správa infrastruktury, configuration management, jako je Ansible, a tak dál, až jsme se dostali právě do oblasti kontejnerizace kontejnerů. A to je oblast, v které já dneska působím. Tam se vlastně dostávám. A to, co je velká výhoda Red Hatu v tomhletom, že vždycky, když něco k sobě dostane,
A tady bych jako firmě opravdu dal klobouk dolů nad tím letím, ten pomyslný Red Hatí, že dokáže každou tuhle technologii otevřít. To znamená, koupí se ta technologie, je třeba proprietální a oni postupem času ten kód uvolňují ven, to znamená, je pak stažení třeba na Gitu. Jo, to znamená, že ten projekt je otevřený a ta firma, která s tím třeba chce pracovat, zkoušet nebo si s tím jenom pohrát určitá, řekněme, komunita, startup, která na tom chce vyrůst, tak může tady tyhle ty všechny věci si tady z toho projektu vzít. Že moje role dneska, dlouhá odpověď moje, je pracovat s kontejnerama, s kontejnerizací a chodit po zákazníkách a trošku je evangelizovat v této oblasti, jak s kontejnerama jakoby fungovat, protože ty kontejnery jsou tady nějakou dobu, ale přeci jenom spousta firem, hlavně v té podnikové sféře, ještě do toho nenaskočila, řekněme, naplno. Firmy třeba vašeho charakteru, firmy webového charakteru, těm to jde líp. Banky, některé jakoby ještě jiný, jsou svázaný hromadou bezpečnostních předpisů a tam to jde složitěji. Takže se ptají, můžeme tam? A já jim nějakým způsobem říkám, můžete s Red Hatem. Samozřejmě není to jenom marketingové jakoby sdělení, jdeme samozřejmě do technické hloubky. A moje role tomu zákazníkovi trošku otevřít víc oči, proč ten Red Hat v tomhle směru může být dobrá volba. To je moje role. To je moje role jakoby navrhovat trošku s tím zákazníkem řešení konkrétní situace. A samozřejmě pak je to taková ta klasická kopáčina. Něco nainstalovat, ukázat, udělat nějaký pilot, nebo případně pomáhat při práci na nabídce, to znamená, aby to splňovalo tu architekturu, kterou si zákazník namyslí, tak třeba s partnerem jakýhokoliv charakteru doplnit do nabídky takovýhle informace, které splnějí požadavky, ať už to jsou bezpečnostního charakteru a tak dále. To je moje role v Red Hatu, ale zpátky jenom ještě k tomu, jak vnímám já Red Hat, opravdu firma, která otevřeným způsobem dává ven svoje myšlenky. A už jenom poslední, jenom k tomuhle, protože to, že to dává ven otevřeně, je i v té konzultační fázi, to je za mě úplně super, protože si představ, že spousta našich projektů, které dodávají konzultanti, to je ten hrubej vývoj toho produktu, ale je to prostě fakt jako, že se zákazníkovi něco dodá na míru. A z toho vzniknou nějaké myšlenky, takže potom ty lidi v tom Red Hatu jdou a často tyhle myšlenky dávají na web. Ať už to je v podobě nějakých RH labů, ať už to je nějakých open source library, open practice library, a kde vlastně tam jsou přesně představeny ty praktiky, jak jsme postupovali na workshopu, co jsme dělali, co se nám vyplatilo. Jsou to třeba praktiky, které známe ze běžného světa, ať už to je třeba jaký způsob komunikace, jak vytvářet big picture toho, jak bude vypadat vlastně konečná architektura kontejnerového deploymentu, klastru, ale prostě tyhle myšlenky jsou potom někde sepsané a jsou dané tyhle ty paterny a kdokoliv může jít na ten web, napsat Open Practice Library a kouknout se na ně, nebo na nějaký RH Lab, nebo Demo Lab. Prostě všechny tyhle ty stránky, na které se dá podívat, tak jsou dohledatelné. Není to jenom o tom kódu, není to jenom o těch produktech a není to jenom o těch projektech v open source komunitě, ale je to i o knowledge, kterou jakoby ten Red Hat dává ven. Zvenku to vypadá suprově. Zemnit u nás v Red Hatu, no, má to i svoje takové stinné stránky, jo, protože někdy to je takový, že se mi zdá, že ve firmě existuje po celém světě spousta hurá věcí a když potom my potřebujeme trošku profesionálním způsobem ty věci sešněrovat a dát na papír, tak už to jako někdy může trošku drhnout, protože všechno je až příliš otevřený a my potřebujeme některé věci udržovat jako nějakou dobu v nějakým pevným řádu na konkrétních kolejích a ono přeci jenom Chce to velkou trpělivost z pohledu zaměstnanců Red Hatu v tomhletom směru, takže je to takové jako, je to jiné než v jiných komerčních firmách, bych řekl. A ten duch tam pořád je, ač jsem slyšel spoustu názorů, že Red Hat po vlastnictví s IBM se změní, tak si myslím, že se nezměnil. Samozřejmě ty zásahy tam jsou a jsou spíš zásahy do toho, jak brzdit určitý produktový linie, jakým způsobem omezit určitý aktivity, ale tady ta, jakoby řekněme, živelnost, nápaditost, ta tam furt je. Ten duch tam zůstal. Super. Díky moc. Zkusme teda pozrieť na ten OpenShift. Zkus nám povedať, že ako vznikol a na čo to je dobré? Jak vzniknul? No, ty začátky já jsem sledoval zvenku. To jsem nebyl ještě v Red Hatu, ale
můj způsob práce k tomu trošku inklinoval. Já hromadu věcí, které jsem dělal, ať už to bylo vývojového charakteru nebo provozu, to znamená, potřeboval jsem si zprovozit nějakou technologii nebo jsem nějakým způsobem prototypoval něco u zákazníka, tak jsem se dostával k tomu, že jsem velice často používal virtualizaci. Virtualizoval jsem ty věci. A vlastně už v roce 2006 někdy Google spolupracoval s Red Hatem a nevím, jestli všichni vědí, tak vlastně třeba C Group v Linuxu, to je Google nápad, který se do Linuxu dostal a vlastně už začal nějakým způsobem existovat způsob, jak řídit zdroje v rámci jednoho Linuxového operačního systému. V roce 2011 Red Hat udělal první nějakou svoji verzi, jak vlastně provozovat Linuxové kontejnery a udělal něco, čemu se říkalo OpenShift 1 a OpenShift 2, které byly postaveny na nějakém vlastním frameworku, který umožňoval provoz Linuxových kontejnerů. Byly i nějaké myšlenky, který inklinovali k tomu, jestli použít třeba Mesos jako orchestrační platformu pro kontejnery. Pak začala popularizace neuvěřitelná projektem Docker, který začal všem vývojářům a všem vlastně lidem v komunitě umožňovat spouštět si kontejnery na Linuxu takovým, řekněme, trošku přístupnějším způsobem. Opravdu ten Linux, když nejseš hardcore Linuxák, tak řídit si tam zdroje, nastavovat si tam spoustu věcí na síti, používat change root. Není to úplně easy peasy a pro mnoho lidí to je prostě nepřístupná věc, nehledě na to, že co server, to může vypadat úplně jinak. Jo, takže ve výsledku není to něco, co je repoužitelného, ty lidi jsou potom nenahraditelný, stejně jak ty jejich věci, které tam v té firmě zanechají. Takže Docker krásným způsobem standardizoval ten pohled na věc a umožnil nám všem si s tím hrát. Jak jsme se spolu bavili, pro mě neuvěřitelný zážitek, kdy jsem poprvé začal spouštět tyhle ty věci přes Docker a startovalo to neuvěřitelným způsobem, to znamená opravdu pustil jsem si aplikaci, která měla svůj oddělený prostor a viděl jsem, jak naběhla, já jsem se tam mohl připojit do webového serveru, do své aplikace a viděl jsem, že naběhla během pár milisekund. To pro mě bylo prostě wow, takový ten wow efekt těch prvních lidí, kteří s tím začínali a měli obrovskou chuť s tím pracovat dál, protože už nechtěli pouštět ten, tu virtuálku, kde startuje hromada věcí. Teď si tam objevují ty startovní hlášky od toho operačního systému, drivery a všecko. Na konci pouštíš tu aplikaci, když se to všechno dá se automatizovat, je to prostě pruda. Takže z tohohle toho pohledu pro mě to byl zážitek. A viděl jsem, jak Red Hat právě začíná postupným způsobem inklinovat k tomu, k čemu vlastně vždycky inklinoval. Jak to dostat vlastně do té podnikové, do té komerční sféry, do těch velkých firem. Už aby to nebyla hračka, stejně jako Linux. Jo? Prostě jakmile to nesplní určitý parametry toho, že to funguje, že je to dobrý, že to má bezpečnostní prvky, tak začal Red Hat hledat. A Docker byla jedna z těch cest, takže OpenShift někde ve verzi 3 používal Docker, to znamená používal vlastně na správu kontejneru a na provoz kontejneru, ale objevily se tam spousta, řekněme, slepých míst, objevilo se tam i trošku to, že samotná firma, která se na tom podílela, nebyla až tak rychlá ve vývoji, to znamená, nestíhali vlastně plnit ty požadavky, ty enterprise sféry, soustředili se často třeba víc na ty vývojáře. Pamatuju si ty Dockercony, na který jsem jezdil, že ty Docker kapitáni, když nám ukazovali, co to všechno umí, tak to bylo hodně na nás, na vývojáře. Wow. Ale když potom přišly požadavky na bezpečnostní věci, tak v tu chvíli ta firma jako nereagovala tak rychle, protože tady byly požadavky na to, aby byly rootless, aby se nějakým způsobem, jiným způsobem zpracovalo se sítí, aby se tam orchestrovaly jinak ty věci, co se týká vlastně podnikové sféry, kde to neběží na jednom serveru, potřebuješ to mít rozběhnutý na více serverech, dokonce třeba ve dvou datových centrech, tak vlastně ten požadavek na nějaký orchestrátor tam začal být nějaký trošku větší, než to dělat na tom jednom noťasu. A zpátky jenom k tomu, co ty jsi říkal, kontejner začal být zajímavý právě proto, jak už jsem naznačil, že už to nebyl vlastně jeden velký balík, který se musí spustit a dlouho tam vlastně nabíhat, ale Red Hat, a tak to chápe dneska, že vlastně nahrazuju aplikační server. My jsme dlouhou dobu stavěli aplikace, takže byl vždycky aplikace, ta se dala do JBossu, JBoss se dal do RELu, REL se dal do virtuálky a ta se pustila na nějaký farmě. A tam už se o to ta farma starala. Ale vždycky to byla velký aplikáč, takže já když jsem potřeboval i jednu funkcionalitu, nebo řekněme spíš jednoduchou funkcionalitu dostat do toho aplikáče, tak jsem musel rozjet velký JBoss, musel jsem rozjet
A v JBossu je hromada funkcionality v tom aplikáči, kterou třeba ani vůbec nepotřeboval. No, nemusí to být jenom SSO, ale spousta zabezpečovacích prvků, třeba jenom kvůli tomu, abych tam udělal seznam. A v tuhle tu chvíli vlastně já tuhle ten celý stack jsem schopen nahradit něčím méně baculatým, něčím úplně jednoduchým, který, jak jsem říkal, takhle spustím. Mm-hmm. A jsem schopen vlastně sebou tu aplikaci distribuovat s celým tímhletím balíkem. To znamená, já když jsem vyvíjel aplikaci, tak já jsem aplikaci vyvíjel tak, že jsem ji nasadil na dev, pak na integraci, pak jsem ji dal na, většinou na test, preprod kvůli performanci a pak na nějakou produkci. Ale tady v tuhle tu chvíli vlastně já tohle úplně opouštím tu myšlenku toho, že jsem vždycky musel říkat, co je tam za verzi na produkci, je tam správný JDKáčko, je tam JDBC driver, je tam správný a takovýhle ty věci. Tady vlastně já jsem si v tom balíku nes všecko. To znamená, bylo to spolu zapečený do jednoho velkého kontejneru a to je ta kontejnerizace, že v tom kontejneru je kus operačního systému, kus lehkého frameworku, který spouští tu aplikaci, kus té aplikace a celý tohle to já přenáším z toho devu na integraci, z integraci na test, z testu na preprodu na produkci a jsem schopen to dělat opravdu velice rychle a velice rychle to vypnout, zapnout, škálovat nahoru a dolů. To znamená, kontejnerizace plně, ale opravdu plně nahrazuje ten aplikační přístup, který byl v minulosti. A i se to tak v Red Hatu děje a opravdu Red Hati zákazníci často i takhle switchujou a myšlenkově po celém světě, že říkají, hele, tady byl JBoss, tady byl prostě vývoj v Javě tady nad tím JBossem, spolu s RELem a spolu s virtualizací a pojďme switchnout teďka do té kontejnerové vrstvy. Samozřejmě velice často virtualizace zůstává. Je tam pořád, protože virtualizaci můžeme dneska chápat jako nějakou univerzální infrastructure platformu. Takže ta tam zůstává, je tam pořád jako nějakým způsobem není úplně nahrazená. Na druhou stranu vyvou se veřejný cloudy, už jsme tady s nima nějakou dobu a ty tam tohle tu vrstvu taky řeší. To znamená, je tady jedna velká infrastruktura, nikdo z nás neřeší, jestli pod tím běží tenhle server, tenhle hardware, prostě víme jenom, jak se chová a na to se nasazuje. Takže podobně je to na tom světě mýho vlastního datového centra, kde se tam taky nasazuje a chci to mít taky co nejvíc univerzální, protože já jako člověk v provozu potřebuju sbírat metriky, potřebuju se dívat do nějakých systémů, jak se ten hardware chová. A ideálně, když je to co nejvíc jednotný a ideálně, když je kolem toho velká komunita, který si řeknou, hele, Fando, jak to funguje? On řekne, jo, já vím, jo, a přijde nový člověk a říkají, hele, znáš, jak funguje tady? Jo, jasně, vy používáte tohle. Tohle to neuvěřitelným způsobem zefektivňuje provoz. Takže úplně stejným způsobem chápu, že tahle platforma se buď jen tak nenahradí, anebo bude muset nějakým způsobem přijít jiný trošku switch. My se o to snažíme taky, že říkáme, lze pouštět třeba virtualizaci, lze pouštět třeba i ty kontejnery přímo na fyzických serverech a teďka zase narážíme na to, že tam bude sedět nějaký ten člověk, který řekne, ale a jak já se dostanu na ten hardware, jak zjistím, že ten hardware má nějaký takovýhle metriky, jo? To znamená, že tam něco děje třeba na úrovni, ať už to je CPUčka nebo paměti, jo? Takže zase a ten OpenShift na tohle není zvyklý třeba, takže zase je to tak, že hledá se tenhle ten nějaký callport mezi tím, co tomu zákazníkovi poskytnout a co ne. Zpátky k tomuhle z tomu Red Hat dneska dělá OpenShift jako svoje vlastně hlavní dílo pro provoz aplikací. OpenShift si lze představit jako něco, že to není nic jiného než distribuce Kubernetu. Uh-huh. A tady bych se zastavil. K tomu budeš mi určitě otázky, protože chápeš asi, že OpenShift nebude úplně ten klasický Kubernetes, to znamená, jasně, je to Kubernetes, ale jako, jo, stejně jako RHEL, je RHEL, ale asi má něco jako navíc pro toho zákazníka, protože jinak by ten zákazník dneska mohl použít cokoliv, že jo? Mm. Ale on přeci jenom, když se podívám na instalace kontejnerových platform a stejně instalace Linuxových platform, tak tam ten Red Hat dominuje, takže nějaký důvod tam je, jo, opravdu tam nějaký důvod je, proč dneska, já nevím, jestli už jsme přesáhli číslo 6000 instalovaných OpenShiftů, teď myslím jako zákaznických, jako celkově zákazníků, nebo proč to tak je, proč to ty zákazníci volejí. Samozřejmě, běžný nějaký menší firmy nebo firmy, které nepotřebují určitý vlastnosti, tak možná můžou zvolit cokoliv v uvozovkách, jako klidně nějaký takovej ten RAW nebo Vanilla kontejnerový svět, ale jako zase zpátky, co ten Red Hat přináší, že? To je možná taky takový jako, to se mě totiž často lidi ptají, jo. Určitě se usmíváš, ty určitě na to. Já se samozřejmě chci spýtat úplně to jisté, že teda sedím pre tou dilemou, že můžem si
stiahnuť nejaký Vanilla Kubernetes a potom tu máme OpenShift, ktorý je otvorený. A v čom je teda ten rozdiel? V čom je rozdiel, že jo? A je dobrá otázka, v čom ten OpenShift ty zákazníky jakoby v uvozovkách zaujal. No, když si nainstaluješ OpenShift, neříkám, že je to až tak easy peasy, i když my se snažíme taky, dokonce jsme už nějakou dobu vydáváme něco, čemu říkáme OpenShift Local nebo Local OpenShift, když se to jmenovalo Code Ready Containers, teď to je takový ten pracovní název pro nás interně a konečně jakoby udělali ten marketingový, takže je to Local OpenShift, ten se dá pustit normálně na oknech, dokonce jsem teďka u jednoho zákazníka ukazoval, jak to krásně na těch oknech běhá, že na to můžou něco provozovat, víceméně spíš pro ty testy, tady bych asi jako doporučoval nedělat na tom žádný produkční věci, jsem to taky někde viděl, to je opravdu cesta spíš jako někam jinam. Ale když se nainstaluje Kubernetes, tak Kubernetes, ten kormidelník, ten orchestrátor všech těch kontejnerů, on vlastně nedělá nic jiného, než pustí prostě na operačním systému hromadu různých kontejnerů a orchestruje přes nějaký takzvaný řídící uzly, to znamená nějaké řídící místa, si ukládá informace o tom, kde může běžet pracovní zátěž, to znamená tam běží ty kontejnery s tou aplikací, ukládá si informace o různých věcech, jako je přihlášený, nějaký servisní accounty, nějaký síťové věci a vlastně, když se na to takhle podívám, tohle to je nějaký orchestrátor všech těch jednotlivých prvků. To je Kubernetes pro mě. OpenShift, když si nainstaluju, to vypadá hrozně podobně. Jediný rozdíl je, že když nainstaluješ OpenShift, tak už při startu OpenShiftu tam běží asi plácnu 80, možná 100 takzvaných podů. Mm-hmm. Pod je nejmenší jednotka, kterou Kubernetes rozeznává. Výhoda Kubernetes, to byl důvod, proč si to Red Hat zvolil. Red Hatu se líbily spousta různých orchestračních frameworků, ale to, že tam jsou třeba zrovna pody, to se jim líbilo, kde pod může být jakási jednotka, kde může být třeba 5 různých kontejnerů, ale každý kontejner sdílí jeden adresní prostor, sdílí vlastně i způsob toho, jak se nějakým způsobem s ním pracuje. To znamená, je to takový jakoby hezčí na práci, jsou tam jakoby některé paterny, které se Google fakt povedly. A to, co si myslím, druhá věc, proč si to Red Hat zvolil, tak bylo, že celý je to napsaný v Goučku a do Goučka se efektivně naskakuje. Jo, co si budeme nalhávat, vývojářů je furt málo a jako skákat do jiného jazyka je složitý. Nevím, jestli by se to dalo takhle efektivně psát v Rustu, což je někdy peklo, ale myslím si, že by to mohlo být efektivnější. Ale na druhou stranu, když se vrátím k tomuhle stovu, tak OpenShift vlastně už při startu má 80 až 100 podů. Co to je, když si na to kouknu, říkám, když si pustím Vanilla Kubernetes, tak tam tolik podů neběží. Všecko, co běží na OpenShiftu, tak se automaticky dělá do podu. Cokoliv. Síťová správa sítě, řízení sítě, je tam na to pod. Webová konzole. OpenShift má svoji webovou konzoli, jak pro administrátora, tak pro vývojáře. Je to v podu. Má skáluje se to přesně takhle, to znamená, všecko běží v podech. A vlastně OpenShift, když bych to tak řekl, my používáme jeden takový termín, my tomu říkáme operátor. A ten operátor vlastně nahrazuje takovou jako provozní znalost, co ty lidi znají z provozu a s čím chtějí pracovat. Chci pracovat se sítí, chci pracovat s webovou konzolí, chci pracovat s Kafkou, tak se tam na to udělá operátor, v kterém je tak jakoby nějakým způsobem pomocí kódu zapracovaná provozní knowledge, jak s tou Kafkou třeba dělat. To znamená, že když potřebuju Kafku, potřebuju nějaký message brokery, potřebuju nějaký zookeeper a vlastně tohle ten operátor za tebe udělá, že to tam vydeployuje, tyhle ty pody s tímhletím, a je dá ti to k dispozici pomocí nějakého rozhraní a dokonce ten operátor ti tam udělá i třeba nějaké informace, jak třeba vytvářet topiky. A to samé pro různé další věci. To znamená, ty, když tam dáš operátor, tak ten operátor pustí tyhle ty pody, spravuje, stará se o jejich update a aktualizaci, o jejich nějakou kontrolu a vlastně rozšiřuje funkcionalitu toho celého OpenShiftu. Takže já, když nainstaluji OpenShift, tu distribuci Kubernetes, uh-huh, která pod tím je, tak když ji nainstaluju, pustí se mi hromada podů a tu hromadu podů pouštějí právě se jako formou těch operátorů, to má řízení, jsou řízený formou těch operátorů a ve výsledku, já si můžu říct, tak dobře, tak OpenShift to je vlastně Kubernetes a hromada operátorů. Ano,
Ano, dá se to tak říct. Dá se to tak říct a opravdu vlastně splňuje to to, že tyhle ty, jakoby řekněme, blueprinty, které jsou zakodované do tohohle z toho světa, jsou do tohohle z toho Vanilla Kubernetu nějakým způsobem naočkovaný. Když se poprvé setkali vývojáři z Red Hatu s lidma v Google, tak Google tehdy měl ještě jenom jako pracovní věc toho, jak bude vypadat orchestrace kontejneru. A mi se to strašně líbilo. My jsme strašně bavili o tom, jakým způsobem se to bude dělat. Takový ty Joe Beda a tyhle ty lidi od architektury tak ukazovali, co mají za nápad. A lidem z Red Hatu se to strašně líbilo. Řekli, do toho se chcem zapojit. A Red Hat dneska je do toho opravdu zapojený úzce, že asi 30% kódu přispívá Red Hat. Jo, pak je tam samozřejmě nevím, přes 50% Google, jsou tam lidi jako Microsoft, jsou tam lidi jako VMware, jsou tam lidi jako IBM, to znamená, jako přispívá do toho hromada velkých hráčů, samozřejmě komunity, ale tím druhým největším přispěvatelem je Red Hat, protože opravdu Red Hat to cítí, jakože tohle je ta správná myšlenka, jak s tím pracovat. Takže když bych řekl, jako v čem se liší OpenShift od toho původního Kubernetu, tak bych řekl, je to pořád Kubernetes, ale jsou tam tyhle ty prvky, které umožňují, že to Kubernetes je hned po startu rozšířený o speciální funkcionality, jako když máš moduly do toho kernelu, který ho rozšiřují funkcionalitu toho relu, tak ty s tím prostě zahejbou a ty jako uživatel toho OpenShiftu najednou máš k dispozici obrovskou škálu dalších možností. A pořád se vracím k tomu, že pro mě jako běžného uživatele spousta těch možností je, jak bych tak řekl, nepotřebných. Ale když přijdu do banky, tak tam první, co na tebe, jakmile se tam někdo chce dostat do banky, ať už je běžná firma, ale i větší produkty, tak na tebe naběhnou s tím, že se začnou ptát, má to izolaci dostatečnou, má to možnost jakoby oddělených sítí, má to možnost monitoringu jakoby těch jednotlivých prvků. Jsem schopen si z toho vyjíždět denní reporty, které mi řeknou, kdo přistupoval na pod. V žádném případě ruta. Jo, ježiš, že by někdo les na produkci jako SSHčkem pod rootem, prostě na omdlení. To tyhle firmy nedovolej. Já jako vývojář na Noťasu to můžu samozřejmě dělat, ale v tuhle chvíli vlastně najednou se objevují požadavky a Red Hat zase ze zkušenosti z minulosti jde k tomu, že říká, my tam musíme zavíst takovýhle věci, takovýhle prvky, které buď to tam budou právě formou tohohle z toho, jakoby řekněme, doplňku, a ty budou umožňovat těmhle uživatelům, jakoby bankám a já nevím, telko, s tím pracovat trošku jakoby enterprise a splním to tyhle jejich očekávání a budou moci jako se na to fakt spolehnout, jo, protože všichni známe, co to znamená, když mi vypadne Netflix, jo, a nemůžu se celou sobotu dívat, tak úplně stejným způsobem funguje ta banka, která se na tom postavuje business plán a vlastně chce na tom trhu být takhle vnímaná, že když jí to vypadne a já si naplánuju, že o víkendu chci přistupovat do banky, protože tam chci udělat nějaký běžný operace přes mobilní banku, se jen tam svítí najednou taková ta čepice toho staveniště, že dneska ne, tak ta banka prostě říká, no tak když si tam pustíme kontejnery, nebudeme tam mít tu čepici teďka častěji, než ji tam máme. A my jim říkáme za Red Hat, ne, to bude tak, že ta čepice už tam nebude nikdy. Jo, že prostě to pojede bez výpadku. Jo? A to je právě ten důvod, proč i třeba tyhle ty firmy, které vždycky dlouho koketovaly po tom světě, jestli kontejner ano nebo ne, tak najednou řeknou, cože bezvýpadkovost? No tak to je zajímavý. A pak teprve jako začneme řešit ty enterprise věci jako bezpečnost a jestli to má dostatečnou oddělení, jestli tam není ten root přístup, jestli to je jakoby není privilegovaný kontejner a jak se to řeší v OpenShiftu. A v tuhle chvíli s těma zákazníkama ta diskuze se hrozně otevírá, jo, protože oni samozřejmě trošku se chytějí na něco a trošku zase začnou hledat ten dotaz. Takže zpátky jenom OpenShift je opravdu distribuce Kubernetu, ale my jsme ji rozšířili. My jsme ji rozšířili o některé tyhle vlastnosti, které ji dělají jakoby zajímavější pro tu enterprise sféru. Ale opravdu není v tom žádná velká magie. Je to a nevím, kolik lidí, kteří nás poslouchají nebo nás budou poslouchat, si zkoušeli ten Kubernetes rozjet a spravovat a updateovat. A už i tohle to může být někdy jako docela jako prácička. A i tam se Red Hat snaží, aby to bylo co nejvíc jako smooth. Jo, takže to zase je další přidaná hodnota. Prostě Red Hat je fakt firma, která se soustředí na komerční sféru těch velkých podniků a tam dostat tyhle ty myšlenky z toho open source světa. Takže to je hodně tímhle stylem daný. S tímhle tím stylem je to položený.
No, ja určite súhlasím, lebo jedna vec je nasetapovať si ten klaster a spustiť tam nejakú aplikáciu. Druhá vec je monitoring, logy. Teraz potrebujeme to dostať do nejakej CI/CD pipeliny, čiže kapitola sama o sebe, management prístupov, s čím všetkým vie tu na OpenShift pomoc. Tyhle ty věci, které zmiňuješ, přesně. Já bych řekl, to, s čím se teďka potkávám hodně u těch zákazníků, je, že zase oni řeknou, jasně, chceme zabezpečenou, velkou, připravenou podnikovou kontejnerovou platformu, která nám splní ty věci, jako, jak jsem říkal, hlavně ta bezvýpadkovost, to se strašně líbí. Uh-huh. Už ne složitý release management typu, jakože jak dostanu tu aplikaci přes ty jednotlivé vrstvy, ale i to, jak ji tam spustím, jak ji rychle nahradím, jak to škáluje. Tak hodně těch zákazníků řeší, jestli použijí na všecko věci od Red Hatu. Uh-huh. Já musím říct, berme to s rozumem. Jo, ty jsi zmiňoval třeba CI/CD pro mnoho z nás, věc, která u hodně organizací dneska je nějak zavedená, to znamená kontinuální integrace, kdy vlastně si ty jednotlivé prvky nějakým způsobem buildujou, dělá se deploy a vlastně jak to celý postavit, protože správná aplikace nikdy není jedna služba. Je to hromada služeb. Ať i v minulosti to byly legacy služby klasického monolitického typu, ale i dneska ty mikroslužby, které hodně dominujou, a i ty, do kterých se dostáváme, jako jsou serverless, možná ten K-native přístup, tak vlastně všechny tyhle ty věci, které se objevují, to není jedna služba, je to hromada služeb. A bavit se o tom, jestli na to použít všechno od Red Hatu, já bych řekl zase s rozumem, jo, protože ne všecko vyhovuje, ne všecko je stejný. Já jsem se bavil s kolegou z vývoje v Brně a říkám, ale co používáte na CIC? A on říká GitHub. A používáme GitHub Action. A teď jsem byl u nás v jedné bance a oni taky vybírali a říkali GitHub Actions. No zase skončili u něčeho, co není naše Red Hatí, a myslím si, že je to super věc, hrozně se mi to líbí. My třeba pro CI/CD používáme Tekton, který zase mě vyhovuje víc, že z pohledu toho, kdybych se chtěl uzavřít do toho on-premise světa, do svého světa, takže tam mám tuhle tu možnost a je plně Kubernetí, jo. To znamená, fakt podporuje to, že jsou to pody, škáluje se to, umí se to nějakým způsobem rozprostit po klastru podle typu workloadu. Jo. Takže v tomhletom směru nezabírat se do toho, že ano, Red Hat, jak říkám, dodává tu enterprise sféru, dodává OpenShift se spoustou věcí, ale rozumně se dívat, jak si vyskládat tu celou skládačku. Protože není to úplně jednoduchý pro dnešního zákazníka všechno přebalit a začít s tím jinak. Jo? To znamená, kdekoliv dneska přijdu, tak nějakou automatizaci používají. A to je ta bezpečnost. Dneska čím víc odstraníme tu klávesnici a židli, tak tím méně tam bude chyb. Jo? Opravdu to tak je, že pokud vlastně já jako vývojář komitnu něco do Gitu a z toho Gitu se mi automaticky zabalí vlastně ta aplikace, má udělal se mi ten build, pak se mi vlastně vytvoří z toho zdrojáku image. Tady zrovna s tím pomáhá OpenShift tím, že on umožňuje něco, čemu my říkáme udělat ze zdroje výsledný image do kontejneru, to znamená source to image. Tak vlastně a ten potom samotný ten image nasadí. A vlastně já jako vývojář nemám nikde v té cestě do toho devu, řekněme do toho devového klastru, někoho dalšího provozu, že mi tam něco musí kliknout nebo že se mi tam zasahuje. Tudíž mi rozbije to, jak by mohlo vypadat to prostředí na těch dalších stagech, tak vlastně úplně se eliminuje další chyba. Takže když mám chybu v aplikaci, tak se mi ta chyba nemůže dostat ani do toho, řekněme, dalšího prostředí. Stejně jako žádná bezpečnostní díra. Jo, dneska se řeší, jak to odizolovat, jaký má kdo práva, jaký přístupy a podobně. Ale ta závěrečná myšlenka dodávky té aplikace, kdy já jako vývojář píšu kód, teď to potvrdím a teď se mi to točí přes ten devový klaster a já vidím, že ten devový klaster mi vrátí nějaké chybové hlášení, protože při tom nasazení tam něco spadlo, nebo nějaký scan se mi tam vyhodil. Já to opravím v té aplikaci, zase to komitnu. Takhle to chvíli točím proti tomu devu a pak se mi to promoutne třeba do té stage toho té integrace, pak do testu. Tak vlastně čím méně lidí tam zasahuje do nějakých jako provozních věcí, že jako, hele, já musím nakonfigurovat HTTP server, já tam musím deployment JDKčko, nebo já tam musím nastavit spojení na databázi. Tak strašně vzniká riziko tím letím, že na té produkci to udělá jinak. Jo? Protože zase ty provozní postupy jsou někde psané, on si je musí číst a jakmile je tam ten
prostup toho stylu klávesnice a židle, tak na produkci najednou je to jinak. A já jako vývojář jsem potom bitej za to, že mi někdo z provozu hlásí chybu, že ten můj release nebo že ta moje změna tam udělala na produkci chybu. Já to nečekal samozřejmě, že to tam vznikne, protože tam můžou být rozdílné nastavení toho environmentu. Samozřejmě nebavím se teďka o performance, který já samozřejmě nebo detekuju ani na tom devu. Na to se musí nějakým způsobem řešit. Ta tvoje otázka byla, co všechno OpenShift pomůže. Pomůže CI/CD, to znamená, má svůj vlastní způsob vytváření CI/CD. Donedávna jsme používali Jenkins, teď jsme přešli na Tekton. Zase, to jsou nějaké ty projekty v té open source komunitě, my tomu říkáme OpenShift Pipelines. Používáme hodně teďka, bych řekl, nevím, jak to dopadne ještě s tou komunitní věcí, teď myslím z pohledu toho, jestli zůstane plnou součástí Red Hatu nebo ne, používáme Argo CD. Mm-hmm. Argo CD vlastně používáme právě na tu kontinuální dodávku, kdy vlastně za chodu se zjišťuje, jestli ten daný klaster vypadá tak, jak má vypadat, pokud ne, tak ho tam nějakým způsobem vrátí do toho stavu. Takže vlastně my tomuhle říkáme GitOps, že máme zase v OpenShiftu to vypadá tak, že ty vlastně do toho OpenShiftu dáš pomocí tohohle z toho takzvaný operátor a máš tam operátor na pipelines. Jakmile ho tam dáš, můžeš volat pomocí normálně tektonovské konzole, napíšeš na command line tekton, create task a můžeš tam createovat tasky. Zase úplně jednoduchým způsobem, nebo do webové konzole OpenShiftu, jakmile přidáš operátor pipeliny, přidá se ti tam nový menu do toho webového rozhraní. Ty operátory pořád takhle rozšiřují vlastně všechnu tu funkcionalitu, takže rozšiřování tohohle z toho typu v OpenShiftu je běžná věc. Co si myslím ale, co je přidaná hodnota velká, protože, jak říkám, tady je to na zvážení zákazníka. Použiju to, nepoužiju to, mám svoje řešení, jak říkám, GitHub Actions je teďka hodně, hodně v kurzu, líbí se mi to, používáme to sami v Red Hatu. Za mě velká přidaná věc je minulý rok, myslím rok a půl zpátky a hodně firm, co se zabývá Kubernetes světem a dělají svoje distribuce. Ať už je to VMware, ať už je to SUSE, který vlastně používá teďka Rancher, tak jako taky do tohohle směru jdou, tak nám se povedla taková, bych řekněme, takový hezký husarský kousek, že jsme koupili společnost StackRox, která má vlastně něco jako Kubernetes IAM. A už jsme ho taky otevřeli, takže už je ke stažení taky zdarma. Takže do OpenShiftu je operátor, my tomu zase říkáme nějak vznosně, typu jako takzvaný cluster security, který vlastně nějakým způsobem monitoruje chování toho klastru a je schopen ti říct, že když ty tam máš nějakým způsobem deployovaný pod, co se s tím podem děje, kdo na něj přistupoval, pouštěl tam něco pod rootem, jak komunikujou. Jo, vidíš tam vlastně ty ingresy, ty řekněme, přístupy a odchozí volání. Může si vidět reporty. Jo? To znamená, třeba security lidi chtějí dostávat pravidelné reporty o tom, jakým způsobem se na té platformě pracovalo tady s těma přístupama. Nebo co se tam pouštělo a jakým způsobem se tam pouštělo. Jestli tam někdo nepřistupoval nějakým jiným způsobem. Takže tohle si myslím, že je zrovna jedna z věcí, kterou si ta firma jednak sama jednoduše nevymyslí a hlavně ji potřebuje mít v uvozovkách hned po startu. Ty, když si pustíš Kubernetes a pustíš si vlastně OpenShift, tak teoreticky ostatní věci můžeš dělat, můžeš deployovat, můžeš pracovat s tím i bez toho, že máš super vychytanou CI/CD pipelineu. Můžeš, samozřejmě, jak říkám, čím líp automatizace, tím větší bezpečnost, tím líp to frčí právě tím stylem bezvýpadkového způsobu, že když mám dneska webovou apku, vidím ji v mobilu a tady mám profil klienta, já tam potřebuji příští týden do profilu klienta přidat položku, no tak já ji tam potřebuji přidat příští týden, a ne, že se mi objeví z release managementu. Jasně, tak dáme to tenhle kvartál a pak testy a tohle. Ne, já tam potřebuji přidat jednu položku, ale dřív to bylo tak, že ten deployment strašně trval. Jedna nejmenovaná banka, kde jsem byl kdysi jako vývojář, tak jako vývojář jsem se pohyboval kdekoliv, všude možně, ať už různě prodaný, tak bych řekl, release management trval třeba 6 měsíců. Vždycky se na to strašně připravilo, sešlo se strašně moc funkcionality. Ale zvláštní bylo, že tenhle ten rychlý nasazení tam fungovalo taky.
My jsme tomu říkali hotfixy, které obcházely vlastně ty automatizační věci a obcházely i ten způsob toho release managementu a fungovalo to většinou tak, že my jsme seděli jako, že já jsem měl na starost nějaký tým, jsme tam seděli, něco vyvíjeli a najednou tam přišel požadavek a přišel vysoce postavený šéf, tehdy se říkalo, že to jsou takzvaný B-1 manažeři podle toho, jak jsou daleko od boardu a vlastně přišel seci na stůl a řekl, že mají VIP klienta, který potřebuje něco změnit, protože si potřebuje na pobočce udělat nějakou operaci, která není standardně podporovaná a tenhle ten VIP klient to potřebuje udělat tenhle týden. A přišel k nám do té místnosti a řekl, že se odsaď nehne, dokud my to tam nedostaneme do té produkce. A opravdu to do týdne bylo na té produkci, takže ono už dřív to šlo, ale co to vyvolávalo? My jsme to většinou udělali tak, že jsme udělali kopie těch funkcionalit. To znamená, v rámci toho kódu se udělala, když tam plácnu byla funkce, tak se udělala funkce 2. A vlastně často se fixovalo tím, že se udělala funkce 3 a do dalšího kódu se musela udržovat. A to znamená, že do toho releaseu pak nešla funkce, ale šla funkce 1, funkce 2, funkce 3 a všechny byly v tom kódu takhle zduplikovaný. A když se pak opravoval ten kód, tak se opravoval ve všech těch duplikátech. Tohle to je katastrofa. Dnešní svět kontejnerů umožňuje něco, že umožňuje vést několik verzí v provozu na tom daném klastru a ty můžeš směrovat provoz na ty jednotlivé části té funkce. Můžeš mít tři verze těch mikroslužeb. Jedna poskytuje, já nevím, stav klienta takhle, druhá stav klienta takhle, třetí stav klienta takhle a ty můžeš jenom na vybranou skupinu lidí nechat tady tu třetí verzi nějakým způsobem zpracovávat. Mhm. A když se rozhodne, že ji nechceš, tak na ní přejdeš. No, to znamená, jak říkám, jsou věci, které v tom OpenShiftu jsou dobrý a ty používat a hned od začátku a pak jsou některé, u kterých trošku přemýšlet. Protože jako ta cesta toho třesku, jako zahodím Jenkins a půjdu hned na Tekton, může vést k nějakým provozním, jakoby řekněme, konsekvencím a ty provozáci na to nejsou zvyklí, co s tím teď. Jo? My jsme byli zvyklí spravovat Jenkins, který byl někde stranou a najednou máme všichni přejít do Tektonu. Takže ta firma má nějaké svoje, řekněme, jak bych to řekl, kulturu toho, jak s tím funguje. Takže zase ano, OpenShift umožňuje CI/CD, umožňuje GitOps, umožňuje tyhle ty prvky správy a provozu, jako je monitoring, to znamená, má svůj monitoring stack klasicky postavený na Prometheu, Grafaně a Kibaně, umožňuje tam mít předdefinované reporty, ale zase přijdeš do firmy a oni používají Splunk, často třeba na nějakou synergii toho, že se jim tam sbíhají logy třeba i z nějakých firewallů, z nějakých databází, z nějakých jiných prvků a to, že se tam bude dostávat ještě offloadem, nějakým offloadingem logy z OpenShiftu, no tak ten Splunk je schopen vlastně tou synergií, že vlastně ve stejném čase postaví do jedné nitě to, co se někde stalo a je schopen tomu provozákovi říct, hele, to vypadá, že to není problém tady na aplikáč, ale že to je nad tím, jakým způsobem se ty message filtrují na firewallu, tak vlastně tam je ta výhoda a to OpenShift nenahradí. Takže jako potom jako nutit ty lidi, aby koukali do monitoring stacku toho kubernetího světa, to mně přijde někdy jako, buď to je to zápal nějaký, řekněme, vášnivý komunity, která v té firmě je, anebo je to neporozumění, jo? Protože ten provozák pak třeba nikdy nezjistí, proč ta aplikace tomu biznisu uživateli neodpovídá včas. Samozřejmě na to, abych se podíval, proč se mi nekreditují pody, nebo proč nějakým způsobem Kubernetes neudělalo dobře ten deploy, na to tam ten monitoring stack je, na tyhle ty věci určitě. Takže jakoby ano, OpenShift ti pomáhá v hodně věcech, ale zase s rozumem, jo. Proto jsme často i my tady jako za Red Hat s těma lidma komunikovat, aby jsme jim říkali, hele, v klidu, pojď se podívat, jako co z toho použít. Uh-huh. Určitě to jádro toho kubernetího enterprise světa, který ti zabezpečí pohodlný update. Máme tam zapečené věci typu, jakým způsobem aktualizovat CVEčka, jakým způsobem dělat vlastně rychlý reakce na to, když se objeví zranitelnost. Jakým způsobem dělat, jak říkám, třeba ten SIEM, takovej těho, co se tam děje. To určitě používat třeba by default z toho stacku. Ale tyhle ty addony, ty další, tak tam bych jako přistupoval trošku jako s analytickým myšlením. Ano, OpenShift tomu pomáhá, ty si můžeš říct jasně, takže za to platím, tak proč to nepoužít. Jo, přece jenom je to dražší než Vanilla Kubernetes, kterou stáhnu zdarma. Ale já zase říkám jasně, ale s rozumem. Jo? Mm-hmm. S rozumem, protože ta přidaná hodnota toho OpenShiftu tam je veliká. A už jenom to, že použiju OpenShift, tak je pro mě fakt obrovská výhoda. Jo, takže za mě 100% použít, ale ty všechny věci, které máme my na webu, co to ten OpenShift umí, tak jako s rozumem tyhle ty věci. Jo. Takže ano, OpenShift ti pomáhá. Pomáhá ti v těch procesích, co jsi jmenoval. A máme je tam vyřešený. Super. A z tvojho pohledu a na tvojej pozici, keď se bavíš s těmi zákazníkmi, tak
OpenShift robí šťastnejších adminov alebo vývojárov? To si myslím, ja když se podívám na ty adminy, který znám, některý, a s kterýma jsem se potkal, oni někteří už s tím OpenShiftem dělají dlouho. A přece jenom je to nějaká trošku jiný způsob myšlení. My teď hodně propagujeme, nebo už nějakou dobu se propaguje ten DevOps přístup, že vývojáři by měli mluvit s lidma z provozu, že by si měli společně aspoň nakreslit ten big picture, jak vlastně funguje ta dodávka těch aplikací. Vzpomínám, když jsem kdysi pracoval jako vývojář v jedné firmě, byla to ruská firma, se tam měli ruskou projektovou vedoucí a ta tehdy v té době vlastně začala už hodně pracovat agilním způsobem, že nás nahnala do takovéhle místnosti, asi jako jak sedíme tady a seděli jsme tam vývojáři, seděli jsme tam s lidma z provozu, ona tam byla a takhle jsme se tam scházeli každý den a projekt jsme měli dodat za 6 měsíců, velký projekt bankovní a dodali jsme ho. Protože my jsme kódovali, já jsem řekl, že za náš tým máme dokodováno, on řekl, ale prosím tě, nasadím to, ty to otestuj a takhle jsme točili opravdu a ten tým, když je takhle spolu, tak je to úplně jiný způsob nasazování, než ty týmy sedí někde jinde a nějakým způsobem se musí domlouvat na nějakých takzvaných oknech, supportních oknech, releasech, jo, to je úplně jiný způsob práce. Ten kontejnerový svět nedělá žádnou magii, ale on ti dělá tu možnost. On ti dělá jakousi možnost, jak tohle z toho kolečko zrychlit a dát do jedné jakoby liney, aby to člověk nemusel vymýšlet. Mm. Jo, protože pak přijde zákazníkům a říkají, my máme automatizaci, my máme CI/CD, my máme i ty lidi z provozu, který to umějí, my máme i ty vývojáře, ale stejně ten release trvá. A já třeba říkám, jasně, ten kontejnerový svět, ten ti dá nějaké možnosti. Ale teď je otázkou, jak je použiješ. Jo? Není to o tom, že jako to jenom zapneš a ono to všecko frčí. Mm. Jo? Takže jako Za mě, já si osobně myslím, že spokojený admin, jak říkám, já znám spoustu adminů, který nad tím jako si trhají vlasy, mm-hmm. protože stejně musí hromadu věcí si v tom OpenShiftu vymyslet po svým. Mm-hmm. A není to tím, že by ten OpenShift třeba některé věci neuměl, ale jakoby ta jejich organizace u nich po nich chce věci, které oni prostě jinak nesplnějí. Se OpenShiftu je nedostanou. Hele, příklad. Úplně banální. Jo. Přijdeš do firmy a oni prostě jsou zvyklí vydávat si na všecko svoje certifikáty. To znamená, že vlastně každá komunikace, každý pod, každá věc, která komunikuje, musí mít svůj certifikát. Úplně se třeba zpomalí způsob toho, jako když bys třeba na devu používal wildcard certifikáty. Ale proč na devu pro boha generovat certifikáty, proto když já to tam točím každý den. A teď oni ti ještě řeknou, že pro každý certifikát se musí vydávat žádost. Ta žádost se musí schválit. Ano, dá se to zautomatizovat, ale prostě tenhle ten proces může nějakým způsobem strašně jakoby zpomalit ten způsob práce. Pokud třeba ten systém, který vydává certifikáty, nemá nějaký standardizovaný rozhraní, teď zjistí, že ten systém třeba si napsali oni sami. Uh-huh. Takže jakoby se na ně nedá ten OpenShift napojit jednodušším způsobem. Takže to celé jako zesložití a ten admin je postavený do situace, že si říká pro boha, ten OpenShift mě přines vlastně, nebo obecně Kubernetes, jenom složitou věc, protože vlastně najednou teďka všechny ty věci, které byly zabaleny do jedné apky, tak oni spolu komunikují po síti. Je tam hromada messagingu. Mm. Teď všechno se musí šifrovat, na všecko certifikáty. Já to musím tady vydávat kvůli bezpečákům, koukat, jaký tam byly na to requesty. Do toho v bance ti řeknou, že aby nebyl fraud, tak chtějí všechny tyhle ty komunikace nějakým způsobem logovat. Takže najednou je tam hromada IO a ten admin tam sedí a říká, tyjo, to by byl čert dlužný. Jo, takže teď to jako říkám přehnaně trochu, ale může se stát, že prostě ta organizace musí na to být ready jako celá. To znamená, ten DevOps mluví o tom, že ty, jakoby, my dneska už i nazýváme něco jako DevSecOps, že vlastně oni mezi sebou musí komunikovat, nakreslit si ten big picture a tady v tomhle tom musí být velká podpora managementu, který řekne, hele kluci, aby tohle fungovalo a bylo to flexibilní, tak tyhle ty věci se třeba škrtnou, nebo tohle se přeskočí, nebo ne přeskočí, ale tohle se třeba úplně dělat nebude, protože to třeba nedává vůbec smysl. No, to znamená, setkávám se s tím, že ano, OpenShift může dělat spokojený adminy a spokojený provoz a spokojený DevOps, to znamená i ty lidi z vývoje, ale často je to o ty organizaci, jak je na to připravená. Některý pattern a myšlenkový, takzvaný ten mindset, si trošku změnit, protože pokud si ho nezmění,
je to jako, to prostě najednou ti to nefunguje, nebere ti to hlava. Je to jako najednou změna toho, jakým jsme byli schopní dneska, já nevím, komunikovat nebo jezdit autem, jo. Jakoby lidi, kteří do té doby třeba nebyli zvyklí takovýmhle způsobem se pohybovat, říkali, proč bych tam jezdil, jo. Řeknou, kdyby si sem vzal člověka z minulého století třeba, nebo možná ještě díl, tak řekne, vy se všichni někam pohybujete, vy furt někam jezdíte, jo, tady prostě najednou, a je to špatně samozřejmě, ale neříkám, ale může to mít takovej ten, řekněme, doběh toho, že jsme schopní hodně věcí rychle vyřešit, rychle odtočit, jo, to přines internet třeba, jo, to přinesla, řekněme, dopravní komunikace, jo, to znamená, všechno tohle se nějakým způsobem mění a my jako lidi musíme trošku změnit mindset. A když se vrátím, když jsem studoval teorii chaosu a vlastně tam se praví o tom, že vždycky v těch různých odvětvích nastává nějaký paradigma a rozdělí to vlastně dvě skupiny lidí, ty, co zastávají vlastně tu starou éru, tu zkostnatělou a nechtějí přijmout to nový paradigma. To paradigma, než se přijme, tak nějakým způsobem trvá, než se to v těch lidech přelomí. Jo, takže jakoby nechci říct, že musí vymřít ty staré struktury, jo. To zase, aby neznělo takhle, jo. Ale ano, můžou kontejnery obecně a myslím si, že nabízejí, je to jakási hozená rukavice, přinést spokojený adminy a spokojený vývojáře. Pro toho vývojáře je to spokojenost v tom, jako když poprvé spouštěl ten kontejner na tom Linuxu, že on vlastně rovnou vidí, jak se mu to na těch jednotlivých prostředích chová. Já mám třeba dneska udělaný setup, že ve chvíli, když koduju, já jsem velký fanda IntelliJ IDEA a obecně produktů tady té firmy, tak ve chvíli, kdy tam vlastně něco vlastně připravuju, potvrzuju, dělám, tak hned se mi to promítá v tom klastru. To znamená, mám tam puštěného něco, čemu my v OpenShiftu říkáme Odoo Watch, a on vlastně kouká, co se tam mění v tom kódu a furt mi přebaluje vlastně ty jednotlivé mikroslužby a já vidím, jak se mi vlastně protáčej a já hned vidím, co se mi mění s tou aplikací. Jo. Mm-hmm. Takže tohle, co si myslím, tomu vývojáři může přinést takový jakoby hezký jako feeling toho, jak to vlastně funguje plynule do toho, aby viděl, jak se chová jeho aplikace ve velkým klastrovém prostředí. Takže jako zase, a jenom jsem odbočil, jsem si vzpomněl tu IntelliJ IDEA, že jsem viděl minulý týden, že jsme ji už dali i do našeho takzvaného Code-Ready Workspaces, což je naše prostředí, který se pouští nebo je to způsob toho, jakým vlastně dělat ty devovské prostředí. My jsme tam doteďka měli jenom VS-ko, tak teďka už je tam IntelliJ IDEA, že si vlastně můžu pustit IDEU v browseru a v browseru se podívat, jak se tam vlastně ta daná mikroslužba spravuje a nastavuje, což je vlastně super. Takže to jsem jenom, sorry, odbočil. Ale chci říct, jako, že ano, může to dělat spokojený vývojáře. Ty si myslím, že to dělá primárně. To je jako 100%, tam odtaď ty kontejnery přišly. U těch adminů Zažívám takový někdy, jako, že mám pocit, že to není úplně pro ně jako jednoduchý. Hlavně, když ta firma řekne, budeš provozovat jak klasické aplikace, to znamená klasický způsob virtualizace, na tom ty těžké třeba weblogicové servery nebo webserverové servery a vedle toho kontejnerový svět, tak on jako se přepíná, teď se, protože potřebuje mít jednotný přístup, trošku tu svoji, jako by taky, že odpoledne chce ten notebook zavřít a když jde večer někam, tak ne furt přemýšlet o tom provozu, tak je to pro něj složitý, jo, tohle z toho. Jak říkám, já bych hodně doporučoval v těch organizacích si vzít ty příklady z těch DevOps týmů, kde to funguje. A jsou fakt ty paterny. Jsou ty banky, které se na to dívají, hrozně se jim líbí ty příklady ze Spotify a podobně, kde to fakt zafungovalo. A tam ty způsoby ty komunikace těch týmových lidí, ty organizace, které tvoří nějakou lineu a mají tam způsob toho, jak si předávají informace, taky to dali ven. A taky je to vidět. A já říkám, zkuste se na to někdy podívat, trošku si to představit, jestli by to nešlo u vás. Si sednout, lidi z provozu, lidi z vývoje, nakreslit si ten velký obrázek toho, jak probíhá nasazení té aplikace do toho, do té produkce a kde všude vlastně jsou ty úzký hrdla. Jo? A to nějakým způsobem pomáhá. Jo? Ale známe to. Jo? Ono, jako dneska, zvlášť v té době, teďka, co byla, kdy nás uzavřeli do těch izolovaných v uvozovkách prostorů. Takže jako se sednout si. Já osobně vidím někdy ten přínos tohohle z toho přímý komunikace, že to někdy je takový jako příjemnější, že se tam jako některé věci řeknou, protože někdy je to zase mezi třeba dvěma lidma. Prostě ten jeden nechce z nějakého důvodu a ono na té obrazovce se to dá rychleji odmítnout, než když se potom setká. Jo. Jako OpenShift, nechci říct, jak OpenShift dělá spokojený adminy a vývojáře prostě 100%. Jo. To bych lhal.
je to, řekněme, jedna z možností, jak je udělá spokojený. Ano, ano, určitě, ale ta cesta k ním není úplně jednoduchá. Rozumím. A moje posledná otázka, než se pustíme do dotazov vlastně od našich divákov, je, že teraz jsme teda v nějakom bodě, v nějakom štádiu a zkusme trošku nasrieť do budúcnosti, že kam by sa ten OpenShift mohol uberať ďalej. OpenShift. Myslím si, že jen 100% kam. A to, že my jsme tady kvůli kontejneru. Takže nejenom kvůli OpenShiftu, ale obecně kontejnerové technologii. A tak, jak vidím, každý z poskytovatelů veřejného cloudu ty kontejnery má. Dneska dominuje AWS, hned za ním je Azure, pak je tady Google. No, jsou tady další, ale řekněme, jakoby, když vezmu veřejný poskytovatel cloudu. Dost určují i to, jak se mají chovat lokální provideri. Neříkám, že to všichni kopírujou a dělají úplně stejnou nabídku služeb, ale dívají se na ně a líbí se jim třeba ten způsob, jak mají udělanou cenotvorbu, jak se tam dělá kalkulačka na webu, že si může člověk spočítat. Dřív to nebylo, najednou to tady je, že u jiných providerů najednou potkávám vlastně takový podobný jako feeling z toho mám, jo? Že to je jak veřejný cloud. Mm-hmm. Takže objevují se tyhle ty veřejné cloudy a k tomu to hodně směřuje. Poskytování těch služeb tak, abych si to byl schopen rozběhat v tom veřejném cloudu úplně stejně jako u sebe v datovém centru. Jo? Hodně to tam směřuje a ten Red Hat to vnímá. Jako pro tebe, když ti řeknu, že máš OpenShift u sebe v datovém centru, ať už je to OpenShift, anebo hodně zákazníků dneska používá náš komunitní vlastně, protože Red Hat primárně komituje svoje kódy do takzvaných upstreamů, to znamená do veřejných open sourceových projektů a vlastně tam má i OpenShift svoje sídlo, z něj se pak dělá kopie do těch interních a tam z nich se pak dělají ty binární buildy. A to si pak lidi stahují u nás, pokud mají vlastně u Red Hatu registraci. Uh-huh. Ať se to stejně jak s RHELem a od RHELu Fedora a podobně. Takže spousta z nich dneska provozuje třeba OKDčko a podobně. Uh-huh. Ale když se ty podíváš na to, že vlastně provozuješ si tady tenhle ten OpenShift třeba u sebe ve svém datovém centru, to je platforma. Teď ty si tam vyklikneš nějakou aplikační službu, třeba si tam vyklikneš, já nevím, třeba MongoDB, nebo si tam vyklikneš Kafku, nebo si tam zprovozníš svoji aplikaci. Ale primárně tě vlastně nezajímá, jak se to tam celý udělá. Nezajímá tě, jak se ty logy tam budou zapisovat, ale u toho OpenShiftu pořád musíš tohle trošku řešit. Když to instaluješ, musíš vidět, jestli jsem to instaloval na VMware, jaký to má, já nevím, síťový rozsahy, jestli pod tím je nějaká persistence. V tom veřejném cloudu přistupujeme k tomu, že třeba ty jako uživatel chceš na konci pustit Kafku. A je ti jedno, jestli pod tím je OpenShift, a jestli je pod tím Azure, a jestli je pod tím něco ještě dalšího. Mm-hmm. Takže ta budoucnost teďka je taková, že kluci u nás vývoje a lidi z product managementu dělají něco, čemu říkají cloud services, že ty půjdeš do Red Hatu a vyklikneš si Red Hatí službu, třeba tu Kafku, a pod tím si vybereš, kde ji chceš. Chceš ji u sebe? Dobrý, vybereš si svoje datové centrum. Musí tam být samozřejmě udělaný na to prostup. Uh-huh. Vybereš si AWS, zeptá se tě na tvoje account credentials. A ono se ti to tam spustí. A to, že pod tím se pustil OpenShift, to, že se pod tím pustil něco dalšího, to jako nějakým způsobem se udělá na pozadí. Zase, člověk by se zeptal, no dobře, ale tak to můžu udělat dneska už v AWS. Jasně, ale my říkáme, že tady to bude přenositelný. To znamená uh-huh. přes nějakou konzoli, Red Hatí, která už dneska, když se podíváš konzole.redhat.com, tak tam máš možnost sledovat svoje RHELové instance, OpenShift instance, máš tam nějaký cost management, kolik tě co stojí, co znamená, kolik CPUčka ti žere tadyhle tohle, kolik peněz to CPUčko stojí, si tam můžeš nastavit. A právě, že ta přenositelnost a stejná, jakoby stejný feeling, že kdykoliv můžeš jít potom do toho OpenShiftu a vzít si z toho ty logy, jak jsi zvyklý, třeba pro nějaký audit, tak vlastně ten bude tady zatím. Tak to je ta naše budoucnost, kam my vidíme, že jako chceme směřovat. Že ten cloudový provider ti dá něco, co třeba ty tam vidíš zrovna příhodného, to znamená, seš firma a vidíš, že třeba daný cloudový provider nebo lokální provider je pro tebe super, tak, protože poskytuje nějaký další služby, ať už to jsou lidi, nebo nějakou funkcionalitu, tak toho si vybereš, tam poběží OpenShift a ty si jenom vyklikneš Kafku. Ta Kafka se tě tam někde pustí a ty pak k tomu nalepíš třeba další věci, které potřebuješ od toho svého providera.
ale jakoby řekněme, nestaráš se tolik už o ten OpenShift. Mm-hmm. To znamená, ta budoucnost je v nějakých cloud services, jako my tomu říkáme OpenShift cloud services, které budou běžet ještě víc nezávisle a odstíněný od tebe, jako řekněme toho, kdo tu platformu chce spravovat, provozovat a ve výsledku mít na tom nějaký konečnou fázi nějakých aplikačních věcí. Mm-hmm. Je to jako taková jako budoucnost tohohle z toho. Snaží se o to Red Hat teďka docela masivně. Některé služby už tam má, říkám, ono je to hodně o té efektivitě. Čím více jednou ty lidi něco naučí a pracovat s nějakou platformou, tak pak to switchnutí někam jinam je pro ně složitý. Uh-huh. Takže představa, že děláš v AWSu, využíváš super služby na analytiku, ale najednou s tím chceš přejít do Azure a řešit, jak tam je vlastně dělaná síť, jak jsou tam poskytované ty služby. Už je to pro tebe jako nějakým způsobem změna zase, ne tak velká, ale je to změna. Uh-huh. Jo. U těch kubernetích aplikací asi ne tak drastická, jako u těch lidí, co to nějakým způsobem provozňují a mají tam nějaké svoje know-how. Jo. Takže může to být nějakým způsobem tohle budoucí přístup. Samozřejmě, já bych taky byl nejradši, kdyby všechno fungovalo pro mě v určitou chvíli stejně, ale ten konkurenční boj a ta konkurence vytváří právě to vylepšování. To je takový ten evoluce toho, jak se věci vylepšují. Takže kdyby tady tohle nebylo, a bylo všechno stejný a všechno jakoby v uvozovkách pro všechno dobrý, tak tyhle nápady už tady byly a vede to k takovému, řekněme, že spíš degradaci, to, že není to, nevede to k tomu pokroku. Takže jako v tomhletom směru se mi zdá, že na jednu stranu to může víc k tomu, jako jo, proč je tady tolik těch poskytovatelů. No, protože si můžu vybrat, ta volba je tady dobrá. Ale jak trošku zefektivnit to, abych byl schopen to, co jsem se jednou naučil, práci s kontejnerem. Ber to tak, že hodně těch lidí, co s tím pracuje, tak určitý věci jsou specifické. Jak se tam připojit, jak to nastartovat, command line, tam jsou zase nějaký, jo, někde je to kubectl, u nás je to OC, je tam nějaký způsob toho, jak spravovat ty projekty, nějak jinak se chová ten uzel, když se startuje, vypíná. Takže když tyhle lidi s tím pracují z provozu, tak mají nějaký feeling. To samý třeba vývojář je zvyklý na to, co se po něm chce z pohledu CPU a nevím, konzumace zdrojů, nastavení limit, jak vlastně ten kontejner konzumuje, kdy se restartuje, co má být vystavený. Takže jako vývojář jsem zvyklý, jak se to chová na té platformě. A teďka já, když píšu Kubernetes appku a vlastně píšu mikroslužbu, tak jako já si myslím, pro mě by taky jako pro vývojářského team leada bylo dobré, kdyby ta platforma se chovala stejně na AWSu, na Azure a i u mě třeba u nějakého providera, který mi poskytuje tohle tu platformu, tak jako pro mě je to dobrý. Jo, prostě vím, co od toho čekat, že potom se mi nestane, že mi lidi hlásí, hele, ta tvoje apka najednou má strašně blbý respons, nebo tady se mi v menu něco objevuje jinak, jo, protože se mi tam nějakým způsobem načetly ty věci, nebo na to nereagovali. A já prostě řeším hromadu věcí potom jako team lead, kde jsem udělal chybu, ale ono je to jenom tím, že tady to běží na téhle platformě, tamhle na té platformě, takže ta budoucnost z pohledu Red Hatu je tohle odstínit, a ty si jenom vlastně nějakým způsobem volíš tu danou servisu, na kterou to chceš provoznit. To má MongoDB, jasně, MongoDB. Ale už neřešíš, že to bude MongoDB od AWS nebo od Azure, jo? Jasne. Samozřejmě, nám by se to líbilo, jako od Red Hatu, že to bude všechno přes červenou, přes červenou košili, ale uvidíme, co přinese čas v tomhle tom. Jasné. Super, díky moc za všechny odpovědi. A můžeme jít ještě na otázky od diváků. Peter se pýtá, dobrý den, ako mám začít s Red Hatom? S JBossom jsem pracoval na pozici aplikační specialista. Tady bych doporučil jednak, samozřejmě, jednak se dá zřídit, samozřejmě určitě ví Red Hat účet, ten je zcela zdarma. V rámci, teď myslíme asi možná, jak začít spíš ne s Red Hatem, to je jako imaginální jenom s firmou, ale spíš s tím OpenShiftem. Pak máme vlastně pro ty vývojáře připravený prostředí, kde si je můžou sami dostáčet přímo na openshift.com, najdou vlastně na té stránce, jak s tím vlastně si roztočit to prostředí, začít s tím pracovat. Mm-hmm. A já jako vývojář dokonce si můžu stahovat veškeré Red Hat produkty zdarma a začít s nimi pracovat. To není nijak omezený, ať už se jedná o RHEL, ať už se jedná o OpenShift, to znamená plně plnotučný OpenShift si klidně jako vývojář můžu k sobě stáhnout a začít s ním pracovat. Máme ale i něco, čemu říkáme OpenShift Local. Ten Local OpenShift se dá stáhnout pro Linux, pro Windows, pro macOS. Takže vlastně není to pro ty poslední M1, to bohužel není.
tam bych doporučoval ešte chvíli počkat, protože tam se řeší vlastně ten způsob toho, ty virtualizace, jak to tam vlastně poskytovat, takže tam to ještě není. Ale jinak ten local OpenShift je plnohodnotný. Počítat s tím, že pokud si tam chci spustit nějakou apku, tak ono to něco zežere. Myslím, že tam je 12 giga minimum. Já bych doporučoval 16 giga nastavit tomu local OpenShiftu, takže už to chce jako docela výkonný noťaz. Z pohledu paměti, jo, já zase jako říkám, mám to na desktopu a tam to běhá fakt jak z praku. To, proč to běhá tak dobře, ten local OpenShift, je hlavně proto, že jsou tam z toho vyřezané věci okolo monitoringu, které vlastně žerou dost výkonu. Ty pody se prostě nespustějí a vlastně by default je to bez monitoring stacku a sběru metrik. Jo. Takže jako pro mě, pro vývojáře, to jsou věci, které třeba ani nepotřebují tolik řešit. Ale jinak plnohodnotně se všema operátorama, se vším proto, abych já jako člověk zvenku si chtěl vyzkoušet Kubernetes distribuci od Red Hatu a začít s tím pracovat a vyvíjet na to ty apky, tak vlastně určitě by šel první cestou local OpenShiftu, pak bych zkusil třeba si nainstalovat OpenShift, ale zase už je to taková nějaká práce. Není to easy, je to hodně připravený na to, jak to bude běhat na, řekněme, nějakým klastru, jo, což jako rozjet klastrový řešení vždycky byla, bude nějaká určitá jakoby knowledge. Jo. Takže jako jak začít s Red Hatem, mít Red Hat account, ten je zdarma, pak si zkusit rozjet prostředí přímo od Red Hatu na OpenShift.com. Jsou tam i takzvaný learning, to znamená learn OpenShift, kde jsou dynamicky poskytované prostředí pro vybraný scénáře. Chci si vyzkoušet scénář Service Mesh. Chci si vyzkoušet scénář, jak udělat Spring Bootovou apku pro OpenShift, nějaký frontend, backend, jednoduchou apku. Takže pro tohle z toho úplně ideální scénáře jsou tam připravený. Já si ho spustím, ten scénář pustí na pozadí nějaký kontejnerový stack v omezeném množství a vede mě, co mám dělat, na co klikat, co zadávat. Takže to je ideální pro toho člověka, jak se s tím seznámit, jak s tím začít dělat. Určitě všecko je to zcela zdarma. Na vývojářích se vlastně v tuhle chvíli nějak se nikdo nerejžuje. Jde hlavně o to, aby ty lidi to pochopili a navnímali tu funkcionalitu. Super, ďakujem. A Luka sa pýta, je možné prejsť komunitného OKD na Red Hat OpenShift pomocou softwarového updateu, alebo je nutné postaviť celý klaster znova. Celý klaster znova. Dá sa to mixovať, máme zákazníky, ktorí majú OpenShift na produkčních prostředí, testovacích, ale na některých třeba vývojových týmech mají prostě OKDčko. Zase, jediný problém, který tady můžu navnímat potom, je v tom, že pozor, Kubernetes má nějaké svoje verzování, ty verze nemusí být na OKDčku, potom třeba stejný s verzí toho, co jsou na verzích toho OpenShiftu. Jo? Jenom na tohle myslet, pokud tam mám nějaké závislosti na Kube API a podobně, tak abych jako věděl, že tady jsem na OKDčku, kde se to trošku může nějakým způsobem vymknout kontrole, ale zase máme takovýhle mix a pokud chci překliknout, doporučuji instalaci nového klastru. Zase není to tak složitý. Doporučuji i podívat se na naše konzole .redhot.com, kde vlastně, jakmile jsem zaregistrovaný a instaluji OpenShift, tak dneska OpenShift má možnost dělat takzvaný single node cluster, kdy já tam jenom vyplním název domény, síťový rozsah, název toho klastru a vygeneruje se mi ISO file, já z něj nabootuju a mám hotovou vlastně instalaci celého OpenShiftu. Jo. Takže to je jednoduché. Dá se to samozřejmě instalovat navíc úplně stejným způsobem, navíc nodů. Takže vlastně mám nějaký třeba Pixie server, kde mám ty ISO zaregistrovaný a ty se potom při startu ty jednotlivé věci na to doptávají a instalují. Fakt ta instalace toho OpenShiftu je dneska dotažená mnohem dál, než byla ve trojce. V té 4.10, která je teďka aktuálně ke stažení, je to... Nechci říct, že to je brnkačka, ale i běžný vývojář to zvládne. Ale zase, pokud jsem vývojář, nechci pracovat jakoby úplně na té provozní operations, tak mi stačí jakoby ten local OpenShift. No, protože tady se o to ptá na pak některé věci, které souvisejí s tím, jaká je konfigurace sítě a tohle. Já vím, že spousta vývojářů tohle ani nechce znát. Jo. Jasné, děkujem. A posledná otázka, ta se týká on-prem nasazení OpenShiftu. Že ako je tam riešený persistent storage a druhá vec, čo publikácia služieb bežiacich na OpenShifte do internetu, príteľ, kde lokálne inštancie OpenShiftu, cluster DMZ, F5 reverse proxy alebo nejaká API gateway, ako rieši to? Co se týká persistence, OpenShift by default vlastne klasicky vychází z Kubernetu, takže všechny aplikace jsou stateless. Nic si neukládají. To znamená, vypnu pod, zapnu pod, všechno přijdu.
Proto určitých typů aplikací, ať už to jsou teda databáze, které tam můžu strkat NoSQL databáze, jako je Mongo podobně, vlastně už nějakým způsobem potřebují persistenci, ale stejně se to může hodit i na některých credentials a podobně, nebo to může být SSOčko, který nějakým způsobem má nějaký key store pro ukládání. Takže tam už ta persistence je nutná a tam se k tomu přistupuje úplně stejně jako v klasickém Kubernetu. Musí mít poskytovatel nějakého zdroje persistentní storage do toho Kubernetesu světa, tady v tom případě do toho OpenShiftu. My nejčastěji co zákazníků, co potkávám, je, že oni mají svoji enterprise storage pomocí CSI driveru vlastně poskytnou tomu operátoru, jakým způsobem se připojí na to rozhraní té enterprise storage. A to, co ta enterprise storage umí, jako read-write, read-write to memory a podobně, tak vlastně umožňuje potom nějaká storage klasa, která se mi tam objeví v tom Kubernetu. Já když potom roztáčím třeba, nevím, Postgres a Postgres zjistí, že tam je takovýhle volume, tak si udělá volume claim, použije ho a vlastně nějakým způsobem s tím pracuje jako s persistentní storage. Takže zase není to úplně Red Hat, je to spíš poskytovatel té storage. Red Hat sám má něco, čemu říká takzvaný container storage, my tomu říkáme ODF. A ta se dá taky nainstalovat a poskytuje jak S3-kový rozhraní, tak operátor, takže vlastně i takhle se to dá dělat. Nebo když to nainstaluju do cloudu a v cloudu mám nějakým způsobem poskytovaný třeba v AWSu, v Azure, tam jsou klasicky, že jo, tam jsou ty storage, tak se tam do toho připojí a pak je zase vidím jako storage klasy. Takže jako persistent storage není by default něco od Red Hatu, je to spíš nějaký další poskytovatel, anebo od Red Hatu je tady teda něco, jako je kontejnerová storage, teda to ODF, a i to se dá použít na on-premisu pro poskytování kontejnerů. Je to samostatný produkt, který se do toho OpenShiftu vlastně vrazí zase formou třeba toho operátoru, nainstaluje se na nějaký, buď to přímo na worker nody nebo samostatný nody, vlastně poskytuje samostatnou kontejnerovou storage dovnitř do toho OpenShiftu a využívají potom ty aplikace pro tu persistenci. Ta druhá část tam byla sieť. A tam ještě jenom, jak to tam bylo jenom? Tam byla otázka, a teraz mi to zmyslo. Poprosím režiu, ak by sa to dalo vrátiť. Nebo skúš to svými slovy. A tam je teda, že druhá vec, že čo publikácia slúži je bežiaci na OpenShifte do internetu. Zase. DMZ-ka, F5, reverse proxy. OpenShift sám o sobě, vlastne jakmile tam publikujú služby, tak zase. Je to klasický Kubernetes přístup, já tam vypublikuju službu, ta služba má nějaký koncový přístupový body. Ty koncový přístupový body nejsou nějak vystavený, to znamená, že musím vytvořit něco, čemu se říká routa. Takže OpenShift má svůj systém takzvaného routování, má trasy, které jsou nějakým způsobem vystavený ven na přístup do toho klastru. Jednoznačně používá se tam HA proxy a vlastně teď jde o to, jak s tímhletím v uvozovkách zabojovat, protože tohle OpenShift nevystavím celý ven, takže před to strčím asi nějaký další prvek, třeba load balancer a vlastně nějakým způsobem musím mít i tu DNSku připravenou, která mi přiděluje jména pro tenhle ten koncový bod. Jo, to znamená zase, tohle to už ten OpenShift sám o sobě jako poskytuje routování, poskytuje přístupové body, ale to, jak to vystavím ven, tak to už je trošku na tom, že když to nainstaluju třeba do nějakého, k nějakému providerovi, tak ten provider mi musí nějakým tím způsobem v rámci toho doménového jména třeba generovat to jméno pro ten koncový bod. Jo? A má tam třeba ještě k tomu i nějaký load balancer, přes který mi to leze na ty koncové body, aby ve chvíli, kdy vlastně to poskakuje ta služba po těch worker nodech, tak aby ho to správně ten load balancer našel. Jo. Uh-huh. Ale zase říkám, může tam být HAProxina, může tam být load balancer prostě v něco pod tímhletím postaveného, ale už je to věc to. Zase je to i popsaný přímo v dokumentaci, jak se tohle z toho udělá. To znamená, když se podívám do dokumentace OpenShiftu, tak tam je popsaný vystavení vlastně služby ven. Jo, to znamená, OpenShift při deploymentu dané aplikace, tak mi automaticky udělá službu, která mi zastřešuje vlastně volání a vytvoří mi ten koncový bod. Uh-huh. A ten koncový bod mi nějakým způsobem vlastně vystavuju já potom někam ven. Takže jako, jak tohle to udělám, říkám, nejčastěji se to řeší prostě prvkama daného poskytovatele. Uh-huh. Jasné. To asi určitě ty máš zkušenost sám, jako když se vytvoří HTTP server, tak jakým způsobem ho vlastně vystavit ten, aby byl viditelný a byl dostupný, pokud mi běží třeba na dvou serverech. Je to velmi podobný princip, jo. To znamená, i u toho Kubernetu se nevyužívá nic jako extra magického. Uh-huh. Super, Patrik, ďakujem moc za perfektné rozprávanie. Ďakujem, že si na nás našiel čas.
otázok by som mal určite ešte veľa, takže možno niekedy do budúcna. Třeba i nejaká tá jedna vec z toho, že by sme vytáhli, o té se bavili konkrétne. Kľudne, budem veľmi rád. Ja takže som spíš ako do toho vývoje, ako mezi ty vývojárske témata třeba by byli taky zajímavý, co se týká toho K-Native, tak možná by sme. Super, budem sa určite tešiť. Díky moc. Ďakujem moc, nech sa darí. A milí diváci, toto boli vlastne posledné predprázdninové Tech Talks. Určite si užite leto, dávajte si na seba pozor a v septembri sa na vás opäť budeme tešiť. Ak sa vám páči, čo robíme, tak budeme veľmi radi, ak Tech Talks posielate ďalej, dáte o nich vedieť svojim kolegom, svojim známym a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne, ahojte. Díky za váš čas taky. Díky za pozvání.